Tak jak se to tady jmenuje? To je chatička ve skalách. Celkem vám závidím. Aspoň toho malého by mi mohli počít. A to by mi neunesla, to je pravda. V Krkonoších sníh. Sníh dole kvetou stromy. Prostě jaro. No my lítáme taky, nebo děláme taky ukázky, ale my jsme teď jsme přijeli, je fakt to poprvé a je to, já si dopítávám tamhle toho sníhu, uvidím, jestli mě vůbec bude lítat. No potom v té sezóně, tak se lítá, Jako má bej. Restaurace Trosky, dokonce nedepsaný.